Ukaž, jak na ní křičíš na micínku. Ukaž tady na mě, já jsem tě neviděl. Jak na ní křičíš? A dej mi pokoj. Tak co mi ještě napíšeš? Ben, napiš Ben, to je krátký. Ben, to máš hned. Ben, no, to máš hned, vidíš to. Ještě napiš Ben. Ben. A ještě jeden Ben. Napiš Ben. A kde je dolů? A kde je nahoru? Tak je nahoru, no. A nakresli čáru dolů. Dolů. A teď nakresli čáru nahoru. Ty to máš dobrý. A usměj se na mě. Tak, hodná holka.